ekonomie, státní rozpočet, měnová politika, bláznivé a nesrozumitelné grafy? Tak ne. Tentokrát to uděláme jinak. Podíváme se na to z trochu ličtějšího hlediska. Podíváme se konkrétně na to, proč přispíváme na charitu a co by charity mohly dělat lépe, když nám pomáhají se rozhodovat, zda a kolik jim něco přispějeme. Jmenuji se Lenka Habětinová a doufám, že vás uvidím 3. prosince v Era světě v Diplomkách na Stojáka.